važuje nad tím, že od 22. března bude testování povinné i ve firmách, kde pracuje více než 10 zaměstnanců. Stát v současné době přispívá firmám 60 korun na jeden antigenní test uvažujeme o tom, že by se to samotestování respektive povinné testování udělalo dokonce dvakrát týdně. A to proto, že skutečně to AG testování má svůj význam, ale zejména tehdy, když se dělá pravidelněji a musím říct, že epidemiologové ti rozumní to vnímají jako správný krok, ale ještě nám doporučují, aby jsme to zhustili, udělali jsme to dvakrát týdně. Budeme o tom mluvit na vládě. Musíme si uvědomit ten dopad na ty firmy a zvlášť na ty firmy střední a menší. Pro ně je to opravdu jako problém a... mm. Myslím si, že jestliže prostě ta cena je 120 až 150, já se těším na to, až klesne a možné to je, já to nespochybňuji, tak ta podpora by prostě měla být vyšší. Vláda by měla firmám proplácet plné náklady na povinné testování, řekl pro naše vysílání prezident svazu obchodu a cestovního ruchu Tomáš Prouza. Zároveň upozornil na nedostatek antigenních testů na trhu. Jejich cena se kvůli zvýšené poptávce v minulém týdnu výrazně zvýšila.